Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama z doby vrcholící velké hospodářské krize. Krimi o napínavém boji proti kapitalistické špionáži. A nebo komedii z místa, kde jsou dámské návštěvy zakázány. Boj se skončí zítra, páté oddělení a nebo penzion pro svobodné pány. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfm.joj.cz.